A sword such as this will bring honor to its bearer. This is nice work. It's new, isn't it? You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow. Now, for the maiden bloodletting. Surely your father never would have imagined it would be your blood. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge. Sometimes I ask myself what it all means. Why does God allow such things to happen? All this slaughter and revenge, over and over. Tell me, boy, who are you? What in hell's name happened? I've come from Scalitz. They burned it to the ground, slaughtered everyone. Who burned it to the ground? That's him. That's the bastard who led the attack at Scalitz and killed my parents. I'm sure we're all agreed that all this unrest must come to an end. I finally have the feeling we're doing something worthwhile. We're helping to save the king. Instead of saving his drunken majesty, I'd rather find that whoreson who murdered my parents, get the sword back from him, and skewer him with it. Put a stop to this senseless war! Tak já založím novou hru, protože včera jsme rozehráli linii 3, která je v hardcoreu. Rozehráme hardcore linii 4. A všechno tohle to bude na YouTube. Já doufám. Tak, vybereme si perky. Vybereme si perk tíseň. A náměsíčnost, protože to je zajímavý. Tíseň dělá to, že nemůžete nosit žádnou helmu, protože máte prostě strach z úzkých prostor. A náměsíčnost, že se vždy občas probudíte prostě na jiném místě, než kde se usnul, takže to může být taky docela prča. OK. Pokračujeme. Tak začínáme novou sérii hardcore modu. Tenhle ten text nevám nebudu číst, protože já ho nikdy nestihnu dočíst až do konce. Lenoch, OK, proti sobě poštval českou německou šlechtu, OK. Zajímavý časy přicházejí. Ta hra je úplně bomba. Určitě jste viděli tu hru víckrát jako na jiných streamech i tady. Graficky je to úplně perfektní. Jinak zjistil jsem, proč mi včera padal stream. Respektive proč mi padala hra. Bylo to kvůli enkodování. Měl jsem nastavený grafickou AMD grafický enkodování. Kingdom Come Deliverance, bomba. Ten znak je jinak boží, jo. Se mi pěkně docela líbí, bych chtěl nějaký odznáček, nějakou medaili, něco takovýho. Oni dělají hodně merchandiseu na Kingdom Come. Jinak, dneska budeme hrát hodinku dvě, budeme hrát Kingdom Come a večer bychom dali GTA 5 klasiku. Tento týden je ve stylu RPG, to znamená, že budeme hodně RPG dělat RPGčko, respektive roleplay. A že by nějaký keci už? I s tebou. No jo, je to pěkná baba, ale pšt.
Máme hezčí doma. Vidíme, budeme hodinku, dvě streamovat s Kingdom Come. Záznam dám na YouTube a udělám novou sérii. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Mhm. Go and get the lazy bones up then. Zdraví manželství. Ještě jim to funguje. To žena zdralá žena. Henry, get up now. There's work to be done. Get up. Nope. Or I'll come get you up. Hear that? No. You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Rvačka. Oh, Henry. Rvačka. How many times have I told you about fighting? It's nothing. It's just a scratch. It was nothing. You've been at that sword. Jdete mi chvilku? Haven't you? Já tady rozsvítím trošku. Pray your father doesn't get to hear of it. Jasnějšího světla. You know how he feels about it. Well, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well... Just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up. Jinak, jak jste si mohli všimnout, mám novou kamerku. Vypadám trošku reálnějc. Musím si udělat nějaký lepší sestřih, abych nevypadal jak vandrák. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Tak, jak jsem říkal, budeme hodně, jak kdyby vitalita je na... Byl jsem s Biankou, jo. Makal jsem v kovárně, to jsem nemakal. Nechci bejt na sílu, chci bejt hodně jako obratnej, ale zároveň silnej. Obratnej a silnej. Vitalita. Že bychom byli vitální a obratný. Jo. I was with Bianca. We were talking. Talking were you? That's what you call it, is it? Stop it, Ma. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. Okay. And that suspicious vitalita with a sword who turned up in a obratnost. Vitalita a obratnost. No, it's just Matthias was teaching me archery. Archery? Do you want to become a poacher? Have you any idea of the punishment for that? And where did you get a bow anyway? Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. For the love of God. Okay, vitalita. I promise. Pojedeme vitalitu a obratnost. Can I get some? Mám hlad. Piko má hlad. Jinak vítejte na mém streamu. Budeme určitě mluvit o nějakých novinkách, jenom chvilku vydržte. Můžete se zalogovat, nebo respektive koupit lístky na giveaway sobotní. Lístek stojí 500 Pico pointů. Jak získat pick-up pointy zjistíte dole pod videem. Jdeme pokračovat. Nepotřebuješ pomoc? Ne, to není o mně. Nebyli tu mý kamarádi? No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere as usual. Matthew and Fritz aren't drunkards. I never said they were, did I? And if I really minded you going for a beer with them, I'd have put a stop to it long ago. I was young once too, you know.
And your father was no angel when he was in Kuttenberg. Co dělal? He wasn't. You don't believe me? Ask him yourself. All right, I will. You're not a boy anymore, Henry. You're a man, and it's time to start acting like one. Yesterday, you promised your father you'd help at the forge. If you made yourself useful now and then, I wouldn't mind your mischief. No, tak co? Pomůžeš mu? Není na mě naštvaný? He's not happy. Yesterday, you promised him you'd help finish that sword for Siradzic. Siradzic? To všichni známe, musíme se dostat co nejdřív na stavení. But he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. OK, jdeme stavět. Hnedka tady na dvorečku. It's looking like such a nice day. Nepotřebuješ pomoc? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. OK. No jo, jdeme se nažrat tady dobrot. Vezmeme si tady sejra. Další sejra. Jabko. Další jabko. Vezmeme si všechno žrádlo tady na stole, protože to žrádlo budeme potřebovat později. Mimochodem, žrádlo se tady kazí v hardcore módu rychlejc, takže uvidíme, jak to půjde. Obecně v hardcore módu nemáte světové strany, nemáte ukazatel, kde jste na mapě, to znamená, že se musíte orientovat podle sluníčka třeba. Tak, máme tohlesto. Já to schválně na risk nebudu ukládat vůbec. Nebo to uložím, až budu mít questy, co vy na to. Vložím to, až budu mít questy a vybraný tady ty pytle. OK. Co tady? Je spousta jablek. Jo, tohle bych musel jako otevřít násilím, to asi nedám. Tak, já tady nastavím ještě hudbu. Co vy na to? Qui es in celis, sanctified sed. Okay. I could do with a bite to eat. Jinak novinka, ten hardcore mod, ten už je nějakou dobu. From the Ashes, tady budou určitě nějaké jako novinky. Můžete stavět, to jste si asi všimli na internetu, mohli jste se kouknout. I spousta jako streamerů streamovalo včera. Někteří dokonce dokázali už i dostat se do té fáze, kde stavíš. Tak a teď taková chvilka napětí, protože vždycky, když vyjdu. Tak tady byl takový problém. Tak, nažerem se ještě tohle z toho. Z kotlíku. Jinak mimochodem, když zmáčknu inventář, tak jsem přemístil trošičku kameru, abyste mě viděli líp. Tak, tady z toho. Dáme si čočkovou polívku. Nasycenost 57, to není žádná sláva. Žereme nějaký jabka. Zdraví z toho. OK, nasycenost 95. Můžeme se trošku opláchnout, OK. Opláchnout se nemůžeme. Tady něco je? Tady nic není. Hop. Nazdar, tatínku. Můžu ti s něčím pomoct? You hear me calling? Čeho mám hodně? OK. Sorry, father.
I was taking a stroll and lost track of time. Somehow I had a feeling I was seeing everything for the first time. How, my boy? When are you going to get some sense? Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. Okay. I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy charcoal. Kunesh. Kunesh, ten opilec, sakra. That'll be fun. To je radost. Co myslíte, dáme ho na pěstěvou? Co myslíte? Já myslím, že jo. A když ne, tak... Tak nám někdo pomůže s ním. Já už to párkrát hrál, proto to hrajeme teďka na hardcore. Uvidíme. Jinak, doporučuji k... ke Kingdom Come a ke všem hrám doplňovat tekutiny, jo. Pak lehce se na to zapomíná. Bianca. Bianca. Jak je defenzivní na ní, to. Tak jo. Jinak, jak si můžete všimnout, tak na mapě není zobrazeno, kde je co, jo. Brusný kolo. Teď momentálně jsme někde tady, jak je ten křížek. A máme dojít Ačko. Kup uhlí. A. E. H. F. Vyber dluh od Kuneše. Jdeme asi nejdřív za Kunešem. Nebo půjdeme tady nahoru. Pro ten nesmysl. Půjdeme nejdřív Kuneše. Co je za problém? Dáš Bůh, Kuneši. Tak co máme do něj jít? My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing, clear off. Nic nemám, vypadni. Zaplať aspoň za to nářadí. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. Nejsem moc silnej ve výsledku, takže... A nebudu to. Čeho mám hodně? Zaplaťo žralo? I must have misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me, would you? You son of a whore! How dare you speak to me like that? Can your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Sure. Farewell. Wow. Kas první, jo? Jasně vedle. To byl pěkný direkt. Hej. Ty brďo. OK. Dostal jsem napráskáno. OK. Jdu za mamkou, tam mě ošetří. Mami. Utři mi slzečku. Mimochodem, jak jste si všimli, tak tady už dole je, kdyby. Dole v té části, kde měly být HPčka, už žádný nejsou, jo. Já se trošku opláchnu. OK. Kde je mamka? Kde se pelešíš? A tady seš. Matko. Trošku mamánek.
Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. There you are, good as new. No, zase zdravé jako řípa, OK. Thanks, Ma. Tak, jdeme na to. Jdeme další úkol splnit. Jak přemýšlím, že možná ty novinky si vždycky připravím a vy budete kupovat jak kdyby takový lístky. Novinkový lístek. A co tady děláš, vesničané? Je tady něco, co bych mohl vzít? Je krásný kůň. Mají tady hnojník, úplně jim to tady jako zapáchá, až mouchy tady lítají. Tak, logicky, k uhlířovi nepůjdeme, protože nemáme prachy. Zahrát si v kostky, OK. Hey Pip, do you want to learn something? No, I don't think so. Thanks. Suit yourself. Aha. Hail to the hero. So you haven't changed your mind about learning the craft of warfaring. OK, později, já musím něco splnit. Teď budou trošičku FPS dropy. Jo, jasně, 20 FPSek. Sorry za to. To je optimalizace, normálně mám kolem 40 až 60. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because Skopčák jeden. Would not go to their deeds even. German counts, traitors. Now even the traitors, Skopčák. What are you, Matthew? What's going on here? Deutsche spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. Až vyplašil slepici, ty. And nowadays not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deed will soon have nothing left to rule. Jobs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and... don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch. This is ne nohy, ale zadek. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. What can you do? I might have an idea. And tady je na moje drop. Jo, dobrý, teď už to vyskočilo na 30. Two I love you. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Je takový jednodušší. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit. It made me think of that huge pile of manure. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But doing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzik's sword. Come on. Doing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal. Are you with us? Ale půjdu s váma, když vy pomůžete mně. All right, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kuneš owes money to father. Jo, jo. Potřebujeme dostat z Kuneše něco, já jsem moc slabý na to. Kuneš je prostě starý vodžralický rváč. No problem, we'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. All right, let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern.
Tak, splníme mise. Splníme tyhle ty mise, těch 5 misí. A potom bych to viděl na to, že začneme druhou část. Dneska uděláme dvě části v Kingdom Come. A vidíme, co dál. Dal bych si možná potom nějakou pauzičku a pak bychom šli buď dál na Kingdom Come podle toho, kolik vás tady bude. A nebo na GTA 5. After all these years, that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Protože seš ten chytrej. What do you want, lad? Co pak chceš, Kovářskej? I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. Všimněte si, že tady ten ksichtík je krásně vymodelovaný. I tady. Ale v té řeči u té hospody nebyl. To už je zajímavý. Some people took exception, so I thought God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Mhm. Paráda. Jdeme na to. Jdeme na to. Bombardierung. To jsou klukoviny. Půj, na to bych nešáhnul. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet. For king and country. For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Woohoo! Sigismund. Shit, Dorsius. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans. Can't you see? We're decorating your house for you. It's just what a man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse hunt! I'll take those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here? It's busy. Táneš to si zákem. Hanging out with this poxy Deutsche. Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Boom. Zvláštní, že se mu to nerozprsklo. To byl kámen, to byl trošku jako kámen. Tak jdeme. Tak pojď, tenhle jeden běží přímo na nás. Hop. A je, po tobě. Tak. Trošku rozdejcháme. A, zdrhej. Zdrhej, stráže nás s ženou. Uchu, zdrhli jsme. Jesus, where are you going? Be a bit more careful. Mhm. Můžeme běžet trošku pomalejc. Zatím to jede dobře. Mi přišla zpráva, vydržte chvilinku. Promiň, jsem do tebe narazil, co pak to... Aha, co pak děláš, zlatí? Streamuju. Co bych dělal? Ačkej. Sorry, narážím do tebe, píšu zprávu. Streamuju. Zvědavej, jak to přebere. Aha, ok. Tak schválně, stream. Yep.
mám rád ty hlasový speech to text záležitosti od Apple, od Google. Všeobecně jako je to fakt hodně šikovný, hodně vymyšlený. Já nerad píšu texty normálně na chatu, respektive jako chatovat si chatuju, ale na mobilu je to úplně za trest. Mimochodem, teďka když se kouknu na mapu, tak nevím kde jsem. Ale máme se sejít někde tady. Ne, tady jedničku. A když se koukneme na sluníčko, tak určitě vidíme, kde jsme. Orientace podle sluníčka, východ, západ. Ale Kuneš. Tak už jsme blízko asi. Jo. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but yeah. I think the fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, trošku jednodušší, ano. Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Okay. Jedeme. Potřeboval bych pomoc Kunešem. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. Kunesh, get out. Tak, jdeme spráskat Kuneše. You want me to take a whip to you or call a catchpole? Just try it, you old drunk. Proč jde rovnou po mně, ty jo? To ty hovado. Spráskejte ho, pořádně ho spráskejte. No, to je ono. Ahoj Shrimp, ahoj ahoj. Nope. You understand? Ne, neunderstand. Jdeme dovnitř, vezmeme si, co nám patří. Tak. Tady máme nějakou truhličku, vezmeme si hřebíky a Kunešovy záležitosti. Je tady nějaký zboží? Něco, co si můžu sebrat ještě? Ahojky, ahojky, jak se vedem? Jak to jde v práci? Co ještě mince, hele? Dá se mi to, nebo jsou tady mince? Ty mince. Aha. Jsou nějaký groše tady. OK. Nažerem se? Jsme na tom s jídlem. Nasycenost 89, tak se nažerem. Z Kunešovýho. Tak, jdeme koupit uhlí, potřebujeme 10 uhlí. Jestli si pamatuju ještě dobře. Zdravím tě. Tak, prodáme něco. Něco prodáme. Kunešovo kladivo. A Kunešovy hřebíky. OK. 1,8 dostaneme. Kolik potřebujeme? Na 10, 10 těch potřebujeme 5,2, OK. Tak to prodáme ještě. Obvazy si budeme muset nechat. Máme hodně jablek. Zkusíme prodat všechny. Ještě dva. Co je drahý? Sejra je bude drahý, ne? No jasný. Prodáme jeden sejra. No vidíš to. A jdeme smlouvat. Let's have a word about the price. Jo. Naturally,
Nula. Ne. Půlka. Aspoň 1,5. Pojď. Trošku slevni. A plácem si. OK. What about this? We're getting there. Just drop the price a bit more. Okay. I knew we'd come to an arrangement. Yep. Dostal jsem aspoň nějaký prašule. Tak. Máme uhlí. Teď potřebuji ještě záštitu. Záštita je tady, podle všeho, ne? Jo, ještě pivo jsem zapomněl. Lekce šermu, aha, ok. Jdeme nejdřív pro pivo. Jinak, novinky. Dota chystá, a to už možná i víte, karetní hru, bude se jmenovat Artifact Dota Game Card. Mělo by to vyjít teďka v roce 2018, ještě není stanovený datum, ale bude to pecka. Čma. Aha, sem nemám chodit. Ale tady je. Bianca, pojď sem. God save, my lovely. My lovely. You too, handsome. What brings you here? Pivo. What else could I expect from a village lout? What will it be then, ragamuffin? Pánek pro otce. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. Studený ze sklepa. But of course. Kolik stojí? Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. To je běhna. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty looking fellow was asking after you. Vaněk. Vaněk? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be Cože? Happy when he's gone for good. Co s Vaňkem? Jinak vítejte na mém streamu. Vítejte, vítejte. You promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. Jo, večer, večer. Každopádně. I've got something special for you. Ono má dárek pro mě, jo. Now what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? Ah. An angel. Paráda, další sejvovice, tak to bych mohl uložit, že? You bet I will. Uložíme to, až půjdeme pro tu záštitu. Dokonce 5 sejvovic. Wow. To je paráda. Nazdar Davson. Čau čau. Ale na co sejvovice? Já hraju hardcore, hardcore mod a tady se nedá sejvovat klasicky. V klasickém módu se dá sejvovat normálně, ale sejvovici potřebuješ hardcore módu. Jinak mimochodem v hardcore módu nemáš ukazatel sever, jih, východ, západ. Zároveň nevidíš na mapě. Nevidíš na mapě, kde seš, musíš se orientovat podle sluníčka nebo podle nějakých záchytných bodů. A navíc ještě nemáš ukazatele, kdy se máš bránit, kam jako mlátíš, i když to tam je, ale jakože není to vidět, když se mlátí s někým. A zároveň nemáš HP bary. Jo, jo, hardcore je hardcore, no, je to drsný. Je to drsný. Ale jo, koupil jsem to. Dal jsem tomu taky druhou šanci, jo. Já jsem to první to. Ten všiváku, než nám dluží peníze, postižuj si trošku, no.
That drunkard? It won't be easy wringing any coin out of him. No? What will you do? Já si myslím, že to budu hrát nějakou dobu. Já vždycky to budu hrát mimo hlavní time zónu, respektive vždycky odpoledne, soboty odpoledne třeba bych to hrál. Budu to dávat na YouTube a budu z toho dělat nějakou novou sérii. Podobně jim to nešlo. Po dobrým to nešlo, ok. Nakonec platí jen síla, ok. Já zpozpovědě má divný řeči proti králi, ok. Budu trošku práskat. Vedlejší mise? No vedlejší mise někdy, ale budeš potřebovat, pokud budeš chtít stavět tu, já mám za to, že potřebuješ vedlejší misi na stavení těch baráčků, že jo? V tom Ashu, ale ještě jsem se tam nedostal, možná ne, no. Záštitu. Chceme záštitu, pojď. Já jinak budu hrát jenom v lightku. A chci jet se jak kdyby bez štítu. DLC? Myslíš jako ten... Myslíš to From the Ashes, jo? By jsi nekoupil. No 10 Eček není tolik. Až budou slevy, no. Jsem zvědavej, no ono... Oni mají vyjít další 3 DLCčka. Do konce. Že dohromady 4 DLCčka. Teďka je From the Ashes. Pak bude Sir Hans Capon. Hans Capon, to je ten namyšlenec, co uvidíte potom v tom. Band of Bastards, to bude další DLCčko. A potom A Woman's Lot. Bude další DLCčko. Tam dokonce budete hrát i za tu Terezu. Což je super. Tak, koukneme na mapu. Ještě si mám prý zašermovat. Ok, zašermujem si. A nebo víte co? Doběhneme tady k otci, protože všechno pro otce už máme. Hřebíky a všechno. Co jsi dělal v Kutní hoře, to mě nezajímá. Musím ještě za Vaňkem, co? Ještě ne, ok. I'm working on it. And how much longer will it take? Get a move on. We have to finish that sword today. Ok, tak to nemůžu dokončit bez toho, aniž bych si udělal trénink. I'll be back soon. Ok. Jdeme za Vaňkem a jdeme trošku potrénovat. Jo, to je jasný, no. Já taky platím, no. Doplatím to, myslím, že teďka po roce. Jo, to je super. Na dva monitory. Lepší možná i na ty tři monitory. Jak já jsem koukal teďka na video přes toho. Honza Král si koupil právě, nebo dostal od nějakého sponzora právě držák na tři monitory. A to fakt ušetří místo, no. Ušetří to místo na stole, je to fakt dobrý, no. No. To já potřebuju spíš za sebe tu zelenou clonu, protože ta bílá stěna je taková divná. Jo, dva monitory stačí, teď je to v pohodě. Pojďme na to. No to jo, to mě taky napadlo, natřít to na zeleno. Možná to taky udělám, no záleží. Podle toho, jako ta stěna i s držákem. Stěnu si neodnesu, když se budu stěhovat, víš. A ten držák, jo, to je jedna věc, kterou zvažuju.
A ve výsledku to vyjde úplně na stejný prachy, takže já to potřebuji mít možná mobilní. Právě nějaký stojan a tak, no. Já nevím, já jsem nekoukal, kolik stojí zelená barva, jako tu, kterou potřebuju. A na rovinu trošku se obávám, že to nebude úplně stačit. Klasická zelená barva, že to bude muset být nějaká jako matná zelená barva. Jako nevím, kouknu se potom na YouTube. Možná to fakt stojí pár kaček a nebudu muset řešit to. To jako 800 taky není peníz, že jo, ale... Teď jsem si koupil novou kameru. A streamovací kartu, respektive střihací. Takže... Custom držák, jo. Můžeme. Začínáme. Jdeme cvičit. Jak tady uvidíš, jak v hardcore módu nejsou právě ty ukazatele. Už je super. Jo, jo. Drž to pořádně a hýbej se. Nikdy nestůj na místě, ok. Ok. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Jasně. 7x2 monitory. Já jsem třeba do monitoru moc... Já jsem do monitoru moc jako neinvestoval. Mám monitory za 3500 jeden, to znamená 7. OK. Good, good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Now you're getting it. Oho. Now you're getting it. To nevím, no. To bych asi neskoušel. Z Číny, to pak se špatně vrací, no. OK. Je třeba nechápu, na co jsou ty jako lepší monitory. Ve výsledku jako víc herců, to chápu, že tam je jako... Že víc herců znamená víc FPSek a tak. Ale jako všeobecně možná někdy na streamování je potřeba jako lepší monitor. Že to bere jako z toho monitoru. V tom se tolik ještě nevyznám, no potřebuji trošičku to prozkoumat. Pokud jsi profi hráč, no. About time. Have you got everything I wanted? I have charcoal, the hilt and the ale. We can start. Můžeme začít. Let's have it then, so. Tak jo. Where have you been with that ale? It's just flat and warm. To se sakra coulá s pivem. Get me another. Že steplalíte. That's the price of stupidity. Aha, to jsem třeba nevěd. Kup pivo a nenech ho steplat. Aha, ok. Ono steplalo. To je vtipný. Tak to se mi ještě nestalo. Já jsem koupil pivo. A ono steplalo mezi tím. Hardcore mod. OK. Jdeme na to. Bianco, dej mi pivo. Dej mi zadarmo. Promiň. No. 144 Hz, jo, nezbytnost. Přišel jsem tátovi pro pivo. Co se děje? I need another pitcher of ale. The last one wasn't cold enough for father. You want me to get it for you? Right. And a smile from you. Dobrý.
trošku flirtu. No. Tak co? It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. To je sranda, ale já nemám. Já nemám navíc. Tak jdeme. Jdeme rychle za tátou, ať to nesteplá. Jako jo, no, CS-ko asi potom jako profi hráč. Že mi přijde, že mě už ujel vlak, že mě už je, kolik mi je, 29? Bude mi 29 teďka v říjnu. A přijde mi, že ty reakce už nejsou takový, jako bejvaly, no. To CS-ko prostě už tolik nedávám, jako dřív, no. I have charcoal, the hilt and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Skvělý, perfektní, jinak vítejte na mém streamu, vítejte, mluvíme tady, hrajeme tady RPGčka, FPSka a zároveň občas tady něco zazní o novinkách z her, novinky z hardwareu, softwareu a z filmových novinek, bavíme se tady v podstatě hodně o všech tématech, ale tohle je nejčastější. Takže vítejte, usaďte se a užívejte. You got the charcoal? Good. We'll fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. Někdo si stěžoval? Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. I got into you, Hal. Hovínka na fasádě. Trošičku vymalováno. About Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? Hovna na fasádu. You can clean up the mess you made and apologize to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Jo. Pořádně drsně otcovsky. Do you understand? I understand. Good. And we'll never have this conversation again. Okay. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught. Making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. Okay. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Yeah. Ale boji se tady v té hře prostě nevyhneš. To je pravidlo. Jako někdo říkal, že jo, že jediný boj, který tady je ten questový, kde bojuješ s tím plešatým. Ale nevím, no. I'll heat it up and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Masakr, ta ruční práce toho meče. To je paráda. Do it. Good. Once more. Massacre. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Záštitu. Hezky. Chci mít možná ten obouruční meč, ten může být docela sranda na fajty. Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here more reasons. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do.
Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university. And all without a war, he knew how to rule. Jo, Karel měl vládnout, no. Better by far. Karel IV. No. Doesn't have it easy. Ve stínu otce, no. Step into the shoes of someone whose like is born only once a thousand years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. Hmm? Pěkně. Hezky, jílec a zatlouct, pořádně. Ještě nějaký sekundový lepidlo, aby to drželo a bude to dobrý. Parádní práce. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Mhm. Já už to mám u sebe, já to mám připravený. Henry, are you all right? Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? Jak se má Bianca? Fine. Why do you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? We will. Aha, tancovačka. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Aha, děkujem. To je chlapák. Čumí, čumí. Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Jo, jo, zkouška ohněm. Sek, pěkně to useknul. To nevypadá úplně čistě, ale bude to ostrý jako blázen. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Mhm. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Dobrý, vyvážený, krásný. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. Se bojí, že přijde o syna. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. Jo, jo. Lepší se naučit kovařinu, než... I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, say, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. Oh. It's a very long and peculiar. Hlavní třída, to je. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. Tak, první díl je u konce. I'm sure our paths will cross again. První díl je u konce, díky moc, že jste se dívali. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. Další díl natočíme hnedka následně. Budeme dál streamovat. Jinak vítejte na mém streamu. Mezitím vám řeknu nějaký novinky, co jsem se dozvěděl. Třeba konkrétně Ant-Man. And the wasp? Nevím, jak se to čte. Wasp? I might tell you about it sometime, but not today.
je v kině teďka. Kdo jste byli, kdo nebyli. Má to hodnocení na CSFD 80% a na mezinárodní databázi filmu 7,8 z 10, takže velmi oblíbený film. Určitě doporučuju. Viděl jsem nějaký trailery, chci se na to kouknout a dám vám vědět, jaký to bylo. Talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but venku je takový vedro, chlapci a děvčata. I want to end my days in Scalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them. Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. Mm-hmm. Něco se děje. Něco se děje. Něco se děje. Něco se vrbí. Kolik tam máte stupňů, Davson? Wow. To je army. To je armáda. Armáda spásy. Tak to se máte, tyjo. My tady máme minimálně tak 30, tyjo. Já ještě mám otevřenou jenom ventilačku, budu muset asi otevřít celý okno. Oh yeah. Oho. Zdrhejte, zdrhejte. Rychle utíkej. No, my tady máme zase 29. A zítra bude bouřka určitě. Doufám. Tak jo. Já doufám, že cinematik brzo skončí. Asi jo. O, oh, to krásu, silný koně. Si prachy a zdrhej. Oh, pěkně. Hm, tvoje rodné město hoří. Jo, jo, to je fajn, no. OK. Dobrý masakr. Tatínek se tady fajtí. Tatínek je šikovnej. Umí. Dobrý šermíř. No, tak co? A tatínek je podřízlej. Utíkej, hlupáčku. Že se nestyděj ženskou také probodat. No, v reálu to bylo asi určitě trošičku jinak. Nebo by to bylo trošičku jinak. Já si myslím, že by ji jenom nepobodali. OK. Zdrhne dovnitř nebo uteče pryč? Komplet. Hezky, hezky. Run by the moat! To the path down there! Jump
Aha. Aha, aha, zdrahej. Už jdou po tobě. No my to tady utípneme. A v podstatě natočíme druhou část. Takže určitě se těšte se na další část. Utípneme to tady. Získal si meč Racka, OK. Tady to utípneme.